Vážné dámy, vážení pánové, všichni ostatní, vydrkali by deník, moje jméno je Tim a v tomhle videu uvidíme tiskovou konferenci Andreje Babiše a mnoha dalších představitelů hnutí ANO ohledně toho, jakým způsobem se bude jejich strana vyvíjet v dalších letech. Potom, co Andrej Babiš prohrál prezidentské volby, tak to jejich strana nese poměrně těžko, bylo zvažováno dokonce, zda by odstoupil z pozice předsedy hnutí, případně, že by dokonce složil poslanecký mandát, ale jak jsme zjistili po včerejšku, tak to odmítá udělat. Jediné, co víme, je, že tahle tisková konference je opravdu vtipná, ale zároveň i bizarní tím, jakým způsobem se Andrej Babiš vyjadřuje, takže určitě nezapomeňte dát like, odběr a pojďme se na to podívat a společně to zanalizovat. Takže dobrý večer, dámy a pánové. Moc se omlouváme za zpoždění. Odpouštíme. Dnes jsme se na předsednictvu hnutí ANO podrobně věnovali prezidentské kampani. A hnutí projednalo průběh voleb a můžeme konstatovat, že výsledek 2,4 milionu hlasů pro hnutí ANO je skvělý výsledek. Tady musím hned zastavit, prostě je naprosto nesprávné to, jakým způsobem informuje o těch datech. Lidi nehlasovali za hnutí ANO, lidé hlasovali v prezidentských volbách za Babiše a rozdíl mezi tím je ten, že v poslanecké sněmovně, respektive volbách do poslanecké sněmovny, se hlasuje za vícero stran a proto jsou hlasy rozdělené. To znamená, že to, že oni tady získali, nebo to, že on získal 2,4 milionu hlasů, neznamená, že hnutí ANO získalo 2,4 milionu hlasů, protože v dalších volbách to nebude kandidatura mezi dvěma lidmi v prezidentských volbách, ale poslanecká sněmovna, kam chodí ještě méně lidí do mnoha různých kandidátů prostě volit. Další věc, která je poměrně zajímavá, je, že pokud platí to, co právě teď on říká, a to je, že hnutí ANO právě získalo 2,4 milionu, tak potom vládní strany podle jeho vlastní logiky získaly 3,3 milionu kvůli tomu, že vyhrál Petr Pavel, což je asi nesmysl, ale dle jeho vlastní logiky to dává smysl. A jednoznačná motivace pro další práci a obhajobu zájmu této početné skupiny voličů, jimiž Fialová vláda pohrdá a soustavně ignoruje. Podařilo se nám získat téměř o milion hlasů víc než hnutí ANO ve sněmovních volbách 2021. Jsou to prezidentské volby. A dokonce téměř o 100 000 hlasů víc než tehdy v parlamentních volbách 2021 získala celá vládní pětikoalice. A o 100 000 hlasů méně získal Drahoš ve svých druhém kole. Dokazuje to, že naše hnutí má potenciál oslovit tyto voliče, kteří nemají zastoupení v parlamentu. Ti, kdo tvrdí, že hnutí ANO není programově ukotvené, se mýlí nebo vědomně říkají nebo nemluví pravdu. Od počátku jsme protikorupční hnutí a catch-all party. To znamená hnutí, které chce oslovit všechny občany České republiky. Mnozí už zapomněli, že ANO znamená akce nespokojených občanů. A těch přibývá kvůli asociálnosti vlády, pohrdání občany a naprostým přehlížením opozice. Dnes jsme měli možnost to vidět ve sněmovně. Pardon, že k tomu moc nevyjadřuju, ale ono, tohle jsou takový trošku vágní. Nebo to není nutně, že by neříkal jako pravdivý, lživý, nelživý tvrzení, to je spíš jenom, že k tomu to se nedá moc toho dodat. Prostě jenom nazývá vládu asociální a to je tak celý asi. Přitom opoziční strany dostaly 3 miliony hlasů, z toho milion voličů ani nemá zastoupení ve sněmovně a v protikladu k vládní pětikoalici, která reprezentuje 2,3 milionu voličů a přitom rozhoduje o všem, a teď má i prezidenta. Platí, že jsme a budeme hnutí, které dělá politiku v zájmu seniorů, rodin s dětmi, zaměstnanců, živnostníků, zaměstnavatelů, ale i samoživitelek, zdravotně postižených a dalších znevýhodněných skupin a občanů ohrožených chudobou. Babiš, je to prostě pro všechny. Hnutí ANO jsme založili, protože jsme chtěli bojovat proti korupci, tradičních politických stran, pamatujeme si na oposmlouvu a snažili jsme se stát spravovat efektivně jako rodinnou firmu. A na tom se nic nemění. To znamená, že jsme přesvědčeni, že stát a vládu lze řídit bez korupce, bez zvyšování daní, udržovat nízké zadlužení a zvyšovat životní úroveň všech občanů. Tohle je velmi zvláštní, že říká zrovna on. Jakoby ta díra
ten důvod, proč se zvedají momentálně daně, není něco, co bych schvaloval, ale respektive důvod, proč tohle vůbec dělá momentální vláda, je protože ta díra v rozpočtu, respektive důvod, proč teď jsme zadlužení, je způsobeno právě paní Schillerovou, která tady stojí po jeho levici, slečnou, která teda byla doslova ministryně financí a zároveň vládou právě Andreje Babiše. To znamená, že to obrovské otrácení, který teď potřebují vlastně jako vládní politici nebo úředníci kompenzovat, tak je právě způsobeno jeho vládou. Takže mě docela udivuje, že vůbec něco takového říká. Mě mrzí, že předsedy SPD a ČSSD nezajímají jejich voliči, což se naplno projevilo během prezidentských voleb, kdy zradili jejich zájmy a podpořili, ať už přímo, nebo nepřímo kandidáta pravicové vlády, pana Pavla. Proto bude nyní hlavním úkolem ANO přesvědčit voliče SPD a ČSSD, že jedinou politickou silou, která od vstupu do politiky a vlády hájila jejich zájmy a bude je hájit i proti této asociální pětikoaliční vládě, je hnutí ANO. Tak tohle je strašně důležitý pro vývoj politiky v Česku, protože, jak asi víte, SPD, velmi konzervativní strana, jsou samozřejmě populisti primárně, nemají nějakou vnitřní ideologii nebo vnitřní přesvědčení, jako třeba Okamura, ale je důležité, že jejich voliči jsou patrioti, jsou to lidi, co jsou nacionalisté, nebo oni mají vlastně tu retoriku postavenou na té straně. A teďkonc, oni říkají, respektive Babiš říká, že my budeme apelovat na tento typ voličů. To znamená, že ANO, nejspíš jako strategii, bude právě volit ten nacionalismus a právě patriotismus spojený s tím. Protože pokud chce přesvědčit voliče SPD, aby namísto toho, aby šli volit Volný blok, ale šli volit ANO, to znamená nějakou efektivní stranu, která se postaví té mainstreamové koalici, tak bude muset využívat neuvěřitelných taktik toho extremismu. Potom v případě ČSSD, tak pokud chtějí získat jejich voliče, tak musí ukázat, že teda ANO je levicová strana. Takže můj odhad je, že asi ne zas tak moc, ale aspoň v následujících letech se teda ANO, nebo prostě Babiš a spol, budou posouvat lehce víc doleva, budou se snažit aspoň víc vytvářet takový ty sociální programy, na kterých prostě ČSSD je schopno získávat svoje voliče a zároveň měnit svoji retoriku více právě k tomu populismu spojený s nacionalismem, aby získávali voliče SPD. Protože pokud tohle jde z jeho úst a říká, že teda jejich strategie, jako jejich hnutí je právě apelovat na tyhle voliče, tak to určitě bude neuvěřitelná změna. To je fakt hustý. Samozřejmě hnutí ANO od založení svým programem oslovuje všechny občany a chceme v tom pokračovat. Pan Šmarda v čele ČSSD, která se dnes nepochopitelných důvodů nehlásí k účasti na dvou úspěšných vládách s hnutím ANO, dávno opustil své voliče za cenu vlísání se do přízně vládním stranám. Je mi líto, že odboráře a zaměstnance při prezidentské volbě zradil pan Středula, když podpořil kandidátku a sociální vlády. Dnešní předsednictvo se uzneslo, že hlavními tvářemi hnutí budou předsedkyně poslaneckého klubu paní Alena Schillerová a že stínovou vládu bude řídit Karel Havlíček. Já zůstanu na pozici předsedy hnutí a ve sněmovně jako poslanec. OK, tohle je docela důležitý, protože ono záleží, co znamená teda hlava nebo nějaký ten prostě jako představitel mediální. Znamená to teda, že budou víc chodit do debat, znamená to, že budou víc vysvětlovat nebo dávat rozhovory v médiích, anebo že reálně získají nějaké nové funkce a že to bude mít na ně dopad. Zároveň pokud by vyhráli další volby, což mimochodem je dost pravděpodobné v tuto chvíli, tak kdo z nich by teda sestavoval vládu, kdo z nich by byl teda v jaký pozici ministry nebo ministrů, to asi nevím, jestli zodpoví v tomhle interview, ale každopádně tohle je poměrně velký posun. To znamená víc Schillerové a víc Havlíčka v médiích na místo Babiše, no to si vyberte vy, jestli jste rádi nebo smutní. Budu dál hájit zájmy lidí, které vláda ignoruje a budu se věnovat hnutí. Ano, musíme dobudovat strukturu hnutí, soustředit se na mladou generaci a hledat nové tváře. Teď bude čas nabrat síly, připravit další strategii do evropských a krajských voleb v roce 2024 a do voleb do poslanecké sněmovny v roce 2025. Chci se také věnovat charitě. Dál budu pomáhat lidem, budu dál jezdit do regionu a budu se dál potkávat s občany. Své mediální a společenské aktivity omezím, abych mediální a politické scéně sebral hlavní terč obsesivní nenávisti. Nebudou se tak na mě moci vymlouvat a odvádět pozornost od neschopnosti a sociální vlády.
té vlády, které média, hlavně ta veřejnoprávní, pomohla uspět ve sněmovních volbách v roce 2021 a v prezidentských volbách a kterou chrání a udržují při životě. Ten rozdíl přístupu vůči pětikoalici a hnutí ANO je do očí bijící a naplno se projevil v prezidentské volbě. Děkuju. To bylo zakončení. Tak. Dobrý večer, dámy a pánové. Čau. Dovolte, abych se vyjádřila, že i to bylo předmětem jednání předsednictva hnutí ANO, k zásadním problémům, které drtí občany a firmy naší země. V přímém přenosu sledujeme selhání hospodářské politiky vlády. Vláda se pustila do barbarského borcení všech jistot, které v letech 2014 až 2021 prosadilo hnutí ANO. Stačí otevřít noviny nebo pustit si televizi a nikdo nemůže zůstat na pochybách, že za vlády této pětikoalice nemůže být absolutně ničím jistý. Tady se shodnu v tom, že nesouhlasím s valnou většinou rozhodnutí, který vykonává momentálně koalice, aspoň teda v jako oblastech financí, ale je určitě pravda, že na jejich místě Vyšelerová, Havlíček a spol. Konali podobným způsobem, možná dokonce i hůř. Jo? Že my víme, jakým způsobem se utrácelo během covidu, my víme, jakým způsobem nefungovaly jistoty právě během prostě krize. Teď nastává sice jiná krize, to znamená ne covidová, ale prostě spojená s inflací, spojená s válkou a tak dále. A jakoby mám aspoň subjektivní pocit, že to, jakým způsobem se momentálně chová ta vládní koalice, je o něco víc jistější než náhodný zavírání obchodů a fungování proti ústavě, to, jakým způsobem to dělal Babiš. Protože, jak asi víte, Ústavní soud v České republice shledal rozhodování se, nebo prostě některé opatření během covidu jako neústavní. A samozřejmě nikdo potrestán nebyl, protože takhle funguje stát. Ale na druhou stranu přijde mi, že jako ta argumentace, kterou momentálně využívá Schillerová a hnutí ANO, to znamená jenom křičíme nebo jenom oponujeme té vládní koalici, tak to neznamená, že jako relativně vůči tomu, co tady bylo dřív, anebo to, co navrhují oni, nebo to, jakým způsobem by se nejspíš chovali i oni v té vládě, tak bude o cokoliv lepší. Zejména majetkem a penězi. Zatímco nás za vlády Petra Fialy drtí pátá největší inflace v EU, 16,8%. Reálné příjmy se propadají Čechům nejrychleji ze všech rozvinutých zemí na světě, tak se dozvídáme, že vláda má políčeno na důchody, kde jí vadí současné valorizační schéma, vadí výchovné, vláda chce zvyšovat DPH na ty nejcitlivější položky, jako je teplo, voda, léky, dětská výživa nebo hromadná doprava. Živnostníkům, kteří čelí nejrychlejšímu propadu tržeb v historii statistického úřadu. Ano, to jsou včerejší a dnešní čísla. Chce zvyšovat odvody. Připravuje se krácení rodičovského příspěvku, zdvojnásobení daně z nemovitostí, z nemovitých věcí. Máme vzhledem ke kupní síle nejdražší elektřinu a plyn v EU. Česká ekonomika je v recesi a pětikoalice se evidentně chystá zopakovat Nečasovu a Kalouskovu chybu a proškrtat nás do bídy. Ještě větší bídy a ve výsledku jen ještě do větších dluhů. My jsme ale tady a budeme připomínat. Tohle je mimochodem jako zajímavá ekonomická debata, na kterou úplně nemám názor, aspoň kvůli tomu, že to nemám zase tak nastudovaný ty data, ale klasicky se argumentuje mezi tím, jakým způsobem má vláda nebo stát zasahovat během krize. V ekonomii máme takový ty dvě hlavní figury, a to je Keynes a Hayek, s tím, že Keynes říkal, že během ekonomické krize nebo během jakékoliv recese, tak musí stát zasahovat a vyplácet co nejvíc peněz, aby nastartoval ekonomiku, zatímco Hayek říkal, ne, musíme šetřit. A ono samozřejmě pod každým jedním z těchto tvrzení existuje obrovské množství ekonomických výpočtů, které dokazují, proč jeden nebo ten druhý přístup je lepší. A během krize 2008 tak právě Kalousek zvolil přístup Hayeka, začal šetřit. A z toho, co se aspoň tak jako zběžně pamatuju, nebo aspoň z toho, co jako jsem jako studoval, tak to nebyl špatně zvolený přístup v té době. Ty, povedzme, to šetření, které bylo jako implementováno vládou, tak nebylo chybné a pomohlo nastartovat českou ekonomiku. Na druhou stranu by mě trošku zajímalo, možná víc vyargumentováno ze strany Schillerové, jakým způsobem přesně by teda mělo alternativně řešit tu jako problémy dnešní vláda. Jo, že jako ona neustále říká, máme tu problém, takže jako recese, inflace a tak dále,
A teď otázka je, jak to vyřešit. Inflace se neřeší tím, že se sníží daně. Jo, jako to jenom jako doufám, že je asi úplně všem jasný. Zároveň neplatí, že máme obrovskou díru v rozpočtu, kterou potřebujeme něčím kompenzovat, už jenom kvůli tomu, že obrovské dluhy státu znamená, že se klesá pravděpodobnost toho, že přichází investice ze zahraničí. A teď by mě zajímalo, co přesně oni teda navrhují jako alternativní řešení. Že cesta k vyrovnaným rozpočtům rozhodně nikde na světě nevede přes zadušení hospodářství. Hnutí ANO opakovaně dokázalo, že Česká republika může mít vyrovnané a přebytkové rozpočty bez daňové devastace ekonomiky země. Dokázali jsme to s výjimkou 2 let, kdy byly poznamenány totální covidovou uzávěrou ekonomiky. A i když by to současná vláda nejraději vymazala všem občanům z paměti, tak já znovu opakuji, že státní rozpočet byl za vlády hnutí ANO v letech 2016 až 2019 každý rok v podstatě vyrovnaný nebo přebytku. Receptem pro Českou republiku je totiž pozvolný plán konsolidace, který měla připravený naše vláda. Boj s daňovými úniky a podvody, kde se současná vláda trestuhodným zrušením EET připravila o desítky miliard korun. Boj s korupcí, která se opět jako mor vrací do nejvyšších pater naší politiky. Tady se mimochodem trošku kontradikuje, protože ono jako na jednu stranu jako dá se argumentovat o tom, že ano, zrušení EET způsobilo to, že teda ztratila vláda peníze, ale na druhou stranu, pokud ona říká, že teda během inflace nemůžete škrtat lidem peníze nebo brát lidem peníze, když to potřebují, jako například zavedením DPH na určitých sektorech, tak jako hádejte, co je kurva EET, jako to je doslova, že bereme lidem peníze, možnost atd. A teď se dá argumentovat o tom, jako do jak velké míry je to efektivní, do jak velké míry EET přispívá nebo škodí ekonomice, to je úplně jako vedlejší debata. Mně jde spíš o to, že si kontradikuje v tom, jakým způsobem vnímá ekonomický zákony státu. Přesně v souladu s nejhoršími devadesátkovými tradicemi ODS. Receptem jsou prorůstové investice a efektivní využívání evropských peněz, kde ministr Stanjura, ministr financí, naopak naprosto selhává a jen v loňském roce nezvládl vyčerpat a získat do státního rozpočtu 54 miliard z EU. Je na místě zrušit nepotřebná ministerstva neviditelných a nic nedělajících ministrů, které nikdo ani nezná, zeptejte se občanů. Přestat vytvářet nové sekce na ministerstvech, nové trafiky, nová místa politických náměstků a začít znovu šetřit na provozu státu. Hnutí ANO ví, jak na to. Protože jsme každý rok na provozu státu dokázali ušetřit nejméně 5%. No a jak teda? Jako mě by fakt zajímalo, jakým způsobem se dnešní krize, která se velmi těžko empiricky porovnává s tím, jaké období zaznamenali oni, mimochodem hrozně vtipný zastavení obrázku, jak přesně by dokázali tyhle věci řešit. A můj problém je ten, že já jsem jako na 100% přesvědčený, že teda jako ano, je populisticky jednodušší v tiskové konferenci tyhle věci nevysvětlovat a prostě velmi zjednodušeně vysvětlovat každou jednu slovou myšlenku, ale já se bojím, že oni ani na to odpověď nemají. Oni to neříkají jenom proto, že jako vysvětlovat tyhle věci je zdlouhavé a nezajímavé pro voliče. Oni to neříkají, protože fakt na to odpověď podle mě nemají, protože zatím jsem to nikdy neslyšel. A to dokonce i v době covidu. Nehodláme se smířit s tím, že po 8 letech vlády hnutí ANO, kdy jsme byli nejen fiskálně odpovědnou, ale i prosperující zemí, prosperujících lidí, přišla vláda, která z nás z roku na rok udělala jedinou zemi v EU, která v poměru k HDP prohlubuje své zadlužení, která dusí svou ekonomiku a tím jen prohlubuje deficit, dluh i mezinárodní postavení České republiky. Prosperující země chudých lidí? Taková cesta neexistuje. To je prostě protimluv. Nebudeme přihlížet tomu, že jak vláda opakuje učebnicové národohospodářské chyby, které v minulé krizi, myslím léta 8, 9 a následně 11, 12, zrujnovaly desítky tisíc domácností, způsobily masivní sociální nepokoje a krachy stovek a tisíců firem. Chceme vrátit České republice lesk a víme, jak na to. Tady možná jenom rychle dodám, že to je zaměňování korelace a kauzality. To znamená, že lidi krachovali během 2008 ne nutně kvůli opatřením státu, ale mnohem spíš kvůli ekonomické recesi, která byla způsobena například krachem světového prostě jako Wall Streetu a tak dále, nebo prostě jako tomu těch jako tržeb.
bankovního sektoru v Americe. A ono určitě budou někteří lidi, kteří trpěli konkrétně kvůli jako opatřením jako vlády. Já si dokážu představit, že když, dejme tomu, stát vyplácí lidem nějaký peníze na nějaké ministerstvo, nebo dejme tomu na nějaké úřednické pozici, nebo co já vím, zaměstnanci v nějaký knihovně, a teď stát omezí rozpočet v těchto oblasti, tak ano, tyto lidi budou trpět, ale tam, jak si přichází moje libertariánská ideologie, která říká, no jasně, ale tak v první řadě tam stát neměl zaměstnávat ty lidi. Takže ono je jako jediný problém, který já mám s tím, co ona momentálně teď říká, je, že je to zaměňování toho, co přesně spolu souvisí. Zda je to teda ekonomická krize, která někoho nabourala, anebo vláda. A to znamená, že i kdyby ona nebo kdokoliv jiný vládli v roce 2008, tak by jejich chování, nebo respektive ty dopady negativní, které zažili lidi, by byly stejné, protože trpěli lidi ne kvůli tomu, jakým způsobem chovala vláda, ale kvůli tomu, jakým způsobem jako měla dopad ta ekonomická krize. S každým měsícem této vlády ale zjišťujeme, že z té práce, že té práce budeme mít opravdu velmi mnoho. Děkuji vám. Dobrý den, dovolte, abych navázal i na to, co zde říkal pan předseda Babiš. Velmi často se nás tážete, jaké je vlastně ideové ukotvení hnutí ANO. A my si musíme podívat na východiska. A ta východiska jsou taková, že politické kolbiště je dnes rozděleno tak, že na jedné straně, a já tam řadím současnou pětikoalici a vládu, jsou ti, kteří vyznávají základy založené na aktivismu, založené na kolektivismu, vzývání Evropské unie, která za nás vyřeší naše problémy, a velmi často na falešné zelené ideologii. S tím, že se to vláda nebo některé zájmové skupiny snaží nazývat jako progresivitismus. Naproti tomu stojí hnutí ANO. Jak to souvisí s koalicí, ve které je KDU, ČSL a ODSka? V jakém světě? Které se opírá o jiné základy. Konzervativní. Piráti mají kolik jednoho poslance, jako, ne samozřejmě, ale úplně irrelevantní tam jsou, jako jaká zelená ideologie pro boha. Jakože myslí Green Deal, který schválilo ANO? O čem? Základy. Základy, které jsou založené na rodině, které jsou založené na zdravém tržním prostředí. Jo, a už to jde. Jo, jakmile jsem říkal, že teda budou apelovat na ty voliče SPD, tak hned jako padá prostě takový to klasický slovíčko, že prostě apelujeme na rodiny, jako zdravou hodnotou je rodina. Hned bylo jasný, na koho budou útočit. Které jsou založeny na svobodě jedinců a svobodě institucí, čili bez cenzury, a které jsou založeny na zdravém, možná bych někdy řekl i selském rozumu. Jestliže zde padlo to, že se soustředíme na zaměstnance, ať už ve veřejné nebo v soukromé sféře, tak stejně tak se zaměřujeme i na podnikatele, na živnostníky, na zaměstnavatele. Ano, na ty, kteří byli touto vládou nekompromisně hozeni přes palubu, ačkoliv se jim slibovalo něco úplně jiného. A nejde jenom o to, že tento segment nedostal žádnou podporu nebo minimální podporu obdržel v době velmi vážné energetické krize, ale jemu se zásadním způsobem zhoršilo prostředí, podnikatelské prostředí. To je to, co jsem nazýval tím přehnaným aktivismem a někdy falešné zelené ambice, protože i klimatické balíčky, které dopadly na naše živnostníky a na náš průmysl, emisní povolenky a podobně, znamenají to, že se naše firmy začínají stávat nekonkurenceschopné, a to je to, co není možné strpět ani na minutu. Jedním z nositelů ideí pochopitelně bude i stínová vláda. Stínová vláda dostane nový náboj, rozšíří svoje aktivity, a mimo toho, že budeme trvalým oponentem, kritikem této vlády, budeme sledovat veškeré její aktivity, činnost, rozebírat každý její krok, což se od nás očekává, tak to doplníme o naše řešení, a to dokonce takového rázu, že stínová vláda připraví své programové prohlášení, připraví svoji vizi. K tomu všemu potřebujeme expertní tým, to znamená, doplníme stínovou vládu o konkrétní expertní skupiny v oblasti hospodářské, v oblasti zdravotní, v oblasti sociální a tak dále. A toto všechno bude základem pro to, k čemu míříme, a to je to ideové řešení, nebo ta idea, nebo směr, kterým hnutí ANO půjde.
ale toto všechno si musíme odpracovat. My jsme připraveni v následujících měsících a v následujících letech ukázat všem, že hnutí ANO je stabilní, dominantní stranou v České republice nebo hnutím, které je opřeno o zdravý selský rozum a o práci. Děkuji. Tak jo, já to tady na chviličku teda vypnu. Tahle tisková konference nám řekla poměrně málo jako relevantních informací, jenom teda klasický útočení na vládu, ale asi určitě důležitý směrování hnutí ANO teda bude zastoupení těchto dvou lidí, to znamená Aleny Schillerové a Karla Havlíčka. A zároveň je tam asi poměrně důležitý to, že se budou snažit apelovat na voliče SPD a ČSSD, což uvidíme, jakým způsobem dopadnem, ale já se na to teda osobně trošku netěším. Nebo tak to, těším se, protože z toho bude vtipný bizarní content, ale netěším se kvůli tomu, jakým způsobem bude prosperovat nebo neprosperovat Česká republika. Tak jo, já s vámi teda všem loučím, děkuji moc za sledování tohoto videa, dejte like a odběr. A mimochodem, pokud chcete vidět můj rozhovor, nebo respektive moji debatu s Karlem Divišem, kterou zveřejňuji v sobotu ráno, tak určitě navštivte Hero Hero, protože už teď to tam visí a můžete najít taktéž i celou diskuzi, která je nesestříhána na rozdíl od toho, co vyjde na YouTube. Tak jo, mějte se všichni hezky a čus bus autobus.